Dobrý den lidi. Dneska se opět díváme na Vítka, mají první vydat do YouTube, tak jdem se podívat na Vítka. Tohle jsou taky starý autobus. Předpokládám, že víte, jak vypadá autobus. Napadlo vás někdy, jaký to je přespat noc v opuštěném autobuse uprostřed ničeho? Tak přesně takovýhle typ ubytování tak jsem našel. Nachází se na severu Slovenska. Má to fakt hodně lajků a hodně slednutí. A čeká nás 6 Já tomu dám hodinová like. Po více jak 6 hodinách útrapné cesty jsme v městě, kde by se měl tenhle bus a tohle ubytování nacházet. Za chvíli jsme tam, se těším a jsem hodně zvědavý, jak tohle bude vypadat. Takže dojedeme tam a budu vám vědět. Jsme na místě, kde jsme dostali instrukce a přesně jako jak to říct, není tady nic teda, jo, ale jestli tady někde jako za kopcem, měli jsme dojet nějaký kapličce, nebo co to je, nechat tady auto a teď instrukce jsou přesně, že 0. Jo, jinak vypadá to asi nějak. To je na pole. Kdyby ten autobus třeba odjel, že by byl na nějakém jiném místě, no, ne, dobrý, já si jdu pro věci a jdeme to najít. Právě jsem dostal instrukce, že máme teda tady nechat auto, jak ho normálně zaparkovat, ne jak je teďka tady, vzít si všechny věci a jít 10 minut pěšky. Někde směr les, asi půjdeme po té jediné cestě, co tady je. Víte, 5 minut. Ne, už je to minuta. Že jsme tady jako uprostřed ničeho. To je moc dlouhé. S sebou vzala, prosím pěkně. Jsme železniční kufr. 5 minut. Já to tahám. Už to neudržím.